Vítám vás u dalšího videa ze stavby Titaniku. Dnes se vrhneme na čísla 62, 63 a 64. A čeká nás čísle 62 další část trupu. Takže konečně se zase posuneme dál. Přibude část kýlu. V čísle 63 nás pak čeká další část trupu a reflexní samolepky na jednu z nástaveb. Tak to jsem opět z toho nadšený, tedy musím říct, protože ty se nelepí zrovna dobře. A v čísle 64 nás pak čeká čtvrtá část horní levé části trupu. A hlavně už domontujeme tu lodní palubu, nebo téměř, ale umístíme už všechny komíny všechny nástavby na to místo, ve které mají být, takže já se těším a pojďme na to. Tak a číslo 62, další část trupu, já si to předám na stranu, na kterou jsem zvyklý, ne, že to budu mít opačně. Část kýlu, to je cítit, jak je to těžké. Část toho kýlu. A do konzole. Ne, tak pardon, jedna konzole. A nějaké ty šroubky k tomu. Takže vezměte trup sestavený ve 24. díle, no to už nám taky uteklo. A na části kýlu najděte místo pro konzoli 62P. A to teda máme na levo boku, to znamená, to je zde. Se mi to nepasovalo, takže mimochodem. No, pasovalo by to sem taky. Ale podle toho se zdá, že to je, nebo ne se zdá, podle tady toho návodu je to na levo boku. A patří nám na to šrouby AP. Já tady vidím šrouby AM. No. Použijem, co jste dali. Zkusíme to. Nebo jsem je tady měl nechaný od minule, to asi ne. No, jdou tam. Já si myslím, že tak, že to bude spíš jako omyl. Tak. To už asi příprava na to, že tady bude potom umístěna ta nějaká paluba. Tady v této části už asi bude začínat normálně nástavba lodi. Uvidíme. Tak a nyní zkontrolujte část kýlu, zda tam pasuje do té části, kterou už máme, což pasuje. A dvěmi šrouby IM je přišroubujte, tak to uděláme. Drží, nevyklá se, a ještě to potřebuje. Lepší. Vlastně to pak spevní s těma ostatníma částma, ale to jako víc utáhnout nejde prostě. Jo, to nemáte šanci vůbec. Ne. Tak. Tak, to je vše z čísla 62. Tak zatímco minule jsme skládali, že jsme ani nespíhali, tak nyní to. Číslo 63, část trupu a reflexní samolepky. A opět nějaké kryty. Vtyračuji. Zajímavé. Takže další reflexní ty. Která tam toho je. Tak to máme největší. Vezměte trup sestavený v 62. díle. Vyplněte konzoly. Tak nevím, že to je nějaká konzole.
druhou stranu. Tak, výborně. Šrouby AM. Jo, a tady bylo AM, takže je vidět, že to minule opravdu byla nějaká chybka, co se týká šroubů návodu. Takže AM. Myslíme další ještě AM. Nejdřív tedy tu konzoli. A nyní toto je část sem. Na pravou bok. Na levou bok. Šroub LM patří sem a upevňuje se imbusem. Podle toho, co tam píšou, je to pravda, je to pravda. Máme imbusák tady. Bych měl mít zde. Nějaký moje. Ne. Tady nemám imbusové hlavičky. Takže já si zase pro tento klíčový. Tak jsem zpátky s imbusovým klíčem a i tady s tímto pro jistotu. Tak, utáhneme ten šroub LM. Tak, výborně. A zde dole. Jedním šroubem IM. Tak, to bychom měli. Zase jsme to o kus prodloužili. Už to nabývá pěkné délky, jak je vidět. Dáme si to na stranu. Takhle mimo kameru. Vezměte sestavenou palubní nástavbu z 51. dílu, tu máme zde. Tak. Vezměte párek se samolepkami. Takhle patří. A jdeme lepit. Tenácka patří sem, to se pozná podle oken. Nemám pinzetku zde. Vůbec musím dát pozor nejen na okna, ale i na, tu, na ty výdechy, ty mřížky. Bez problémů, 19, osmička tady na kraji, osmička je toto. Je to dost na přeskáčku, jo, 19, 8, 9, pak za sebe 20. Protější díl
šel hezky nalepit. Díl 20. To je tento se třemi okny. Jo, díl 9 jsem tam právě teď nalepil, to už jsem ani nepřečetl, ale to z toho bylo patrné. No, tady se mi to trochu smeklo, takže to teď nejde dobře úplně nalepit. Musím to cít víc na sílu té příkajíce, jak to tady je to okro. No, to není dobré, to není dobré. No takhle, tady na té straně, jo, to bych nedat. Nějak losk. Jo, drží to, tady se ten trochu zmáčkne a je to, no, výborně, je to tam, jo, pomalu se nám to rýsuje, nebo respektive máme to hotový. Ještě, co tady je, jo, takže to by bylo. A nástavbu dejte na místo se šrouby AP a je obrácená tak. Ty šrouby jsem si vydal asi, ne? Jo, ty čluny. Jsou součástí ty šrouby. A to je, které byly dodány? Jo, v čísle, to těch tady někde mám hodně. Tady. Přemontujeme to tam. Já to raději otočím, protože tady jsou ty jeřáby, které jdou víc na stranu. Tady nejsou. Dobrý. Tak, nástavba je na svém místě, pomalu se nám to rýsuje odzadu. Vezměte třetí komín z 53. dílu. Jo. Tam nejdeme zandat ten. Tak a tady je to opravdu členité, takže tady budeme muset toho dát víc, takže 13. 13 je kde? Tady na kraji. Taková blbost,
taková práce s tím, jo? Máme. Vezměte obdélníkové samolepící pásy a najděte upevňovací bod pro LED desku. Mm-hmm. Takže se vezme, která, tady, tak když to bylo, tak tyhle dvě, jo? A jedna teda sem. Ještě jsem měl jednu dát někam. Takže tyhle ty dvě jako zalepit, jo? Opravdu dobře, no. Dobrá, dobrá, no, tady zalepíme, no. Zalepíme, máme. A ještě po mně chcete někde jednu, ne? Měl jsem to udělat ještě někde tady, protože oni mi tady jednu. Ne, tak je líp, že jsem to neměl udělat. Ale v tom případě jsem to měl udělat někde jinde. No, tohle to bude složitý, ale najít. Mám o jednu víc, no. No, nebudu to řešit. Vezměte obdélníkový, to jsme udělali, zkontrolujte umístění třetího komína na lodní palubě. Potáhněte kabely, LED deska a generátor kouře. Jo, takže ten komín patří takto. LED deska jde, oba jsou čtvercové. No, to budu muset se na to podívat ze spodu, jak mi to tady říkají. Tak, že takto. Nahoru přijde teda, jo, dolů mi přijde LED kabel. Nahoru mi přijde generátor kouře, jo? Tak generátor kouře je jakože nahoru. Mám to dobře, když tak na to koukám. Ne, oni to mají úplně, oni to mají obráceně postavené, než já to mám tady. To znamená, že já musím dát nahoru LED desku, protože oni zase pak má takhle ohnutou. A dolů mám tohle. Já to nebudu otáčet obráceně, protože potom bych to měl položený na těch jeřábech, co jsou vysunuté, a to bych nerad slámal. Tak. Mám to. Mám to, mám to. Tak pozor, i s ohledem na nějaký ty chybičky, které zde vznikly, takže tady bych to třeba ono dovnitř, třeba by se to ono takhle. Tohle nejsem. Tak, výborně. Šrouby AP opět. A upevníme. Takže toto budeme opět zapojovat. No, vidíte, že to z toho padá sem. Tak to tedy. Je to pravda, hnedka vedle, když se na to podívám, tady mám tohle. Oni to drží opačně, jo? Oni to mají takhle orientovaný. A
to mají orientovaný takhle. Takže tady ten, ale stejně jde hned do tohoto. Patří to opravdu sem. Akorát to tam patří takto. Teda, že by to tam šlo, to se říct nejde, jo. Je 3. To ještě je zajímavé, že tady napsáno je 3. To jako je 3 je tady. To fakt nechápu. Je 3 a mají to zapojeno. Tadyhle. Moc tomu nerozumím, teda tady těmhle s těm značkám. Tady taky jsme to zapojili. Kdo je 2, no je to pravda. Teda musím říct, že to nejde, no. Ještě když to má být takhle zatočený, já to fakt mám přesně podle toho, jak to mají oni tady. Tohle jde sem. A mně to vychází odsud. A mně to vychází odsud a má to jít sem, jo, tady. Aha, počkat, ne. Já si pletu, kde na té lodi se nacházím. Ke zdířce. Je jedna. To mám teda. A nyní tamhle ten propojovací. Mělím to propojovací kabel z 50. čísla. No, tak tady teda. Z. A ještě jeden mám tady, ne? Na tomhle s tom. No, to je taky, to jsou všechny stejné, takže můžu vzít jakýkoliv. Možná jiný propojováky tady stejně nejsou. A ten vem to z toho. Hele, teď si musíme uvědomit, jo, že jsme tady vzadu, takže je to tady odsad. Tady odsám do zdířky sem, do té je 3, kde je 1, do je 3, jo, takže takto. Tak, je tam. Ty šrouby AP jsme už dali, takže teď můžeme otestovat napájení. A to bude tak, že do je 3, už mi z toho pěkně bolej ruce to tady držet, furt ten blázen. Takže odsuď, zapojit sem. Kouška, nebudem to. Rozsvítí. Rozsvítí se to. Vypadá to zajímavě. Tady se vypadá, když se vůbec nesvítí. Tady se svítí hodně. Jo, jasně, oni jsou totiž prostory, kde se tolik svítit jako asi nemá. Jestli to tak chápu dobře. A bude se svítit až tadyhle potom tady. No tak jo, tady vidíme, že to svítí. Takhle i zde. Tak fajn, je
vyndávám testovací čas. Že by to šlo zase říct, já teda. Ježiši, úplně, aby to dneska tady zničím. Zablikal to jak před potopením lodi. Dobrý. Je. To by bylo. A nyní vezměte dvě plachty a umístěte je na čluny, na střeše. Takže tady patří tyto dvě plachty na tyto dva čluny. Jeden člun, druhý člun. Máme. To je dokončené dílo, tedy z čísla 63. A zde máme číslo 64. A tady jako se zase nezbavíme lepení nálepek. Ale nejprve čtvrtá část horní levé části trupu. Sestavu přední nástavby, jo, to budeme dělat na posled, teda. Jo, ok, fajn. Takže vezměte sestavu přední nástavby a arch samolepek dodaný v předchozích číslech. Předchozí čísle. To bylo tento. Jo, ale to všechno už máme, ne? Nebo nemáme? Nemáme, některé stěny ještě nejsou. To znamená, chybí stěna. Která, jo, tahle tam vzadu, to je jednička, to je teda ta členitá, to je toto. Dvojka je vedle toho, ne? Je takový schod. Dvojka. Dvojka a hned pod tím je trojka. Tím je ten arch vyčerpaný. Ten z toho čísla jmenované. Tak, trojka. Odstraňte dva dlouhé lepící pásy. Nahrajte je dvěma kratšími pásy. OK. To jste nemuseli vůbec posílat asi. Takže tyhle ty mám jako strhnout a hodíte kam jako. Jo, jste se spletli, co? A nahrajte je dvěma kratšími pásy. Takže takhle teda. Tady taky. Dobrá, udělali jsme, co jste chtěli. A nyní. Toto jdeme umístit na tu člunovou palubu naši. Tak, pojď holka. Tak, musíme si uvědomit akorát, které kabely patří kam. To znamená, že sem patří generátor kouře. A sem patří LED světlo zase, tak.
A tady sem patří generátor kouře. P20B. Aha, rozumím, opačně, to je sem patří generátor kouře, to je tady to. Stejně tak jako sem. Tak a sem patří LED světlo. Tady si to taky vytáhnem. Tak a sem bude patřit to LED světlo. Jo. Tak, máme to zde. Tak. No, máme. Já bych si to teda nejdřív utáhl, jo. Zakroužkován, rotor v palubě, no to je jasný. No, tohle to počkám, ještě najděte. Myslím, že se nezabíjeme, to má být až na konec, jo, no to já nevím, já bych to teda nejdřív radši jako utáhl. No nebo, dobrá, no tak fajn. Ať to vidíte. Ale tady se mi nelíbí tento je, tyto je řáby, ty bychom zničili. Já se tady podložím na této straně. Tak, jo. Zda to je vůbec vidět, netuším. Takže se předem, když tak omlouvám. A teďka. Vezměte kabely. 40-30. To jsou propojky. Tady máme ještě nějakou tu testovací tu, jo, a je to tady to, je to stejný, takže teda najděte připojovací zvířky na iPadu 43A. Kabel 43C vede ze zvířky 43C. No teda, je to docela mazec, si to tady porovnat. Takže kolem velkého schodiště tento kabel patří do E4. Budeme to dělat vylučovací metodou. Jo. Máme. Jo, ten vede tam. Tady už jsou kabely zapojený tehdy. To jsou ty poziční světla. To znamená, E3 tady bude propojení. E3 do E2 na druhé straně, to je teda tady, když E2. Máme, jo. To je dva. Dále. Jenom, že to je za schodiště. Tady je to do je jedna. Jo, no to mate totiž v tom, že tady jsou se do toho motají ještě ty generátory kouře, které ale budou připojeny asi úplně do úplně jiného obvodu. Už to musíme vyndat. Z E3 do E1. Já mám radši teda obrázky, takže jako fakt se radši kouknu na ten obrázek. E3 do E1. Máme, jo, patří to tam takto. Máme. Do E1.
Tady to vede do E2. To, co tady vylezlo. Což je LED světlo vlastně z toho. To je LED světlo z pod druhého komínu. Máme. A potom propojení E3, E2. To bylo to, co jsem předtím udělal špatně, protože jsem myslel, že už jsem tam, ale ne. Takže to je tady E3. To je zrovna ke šroubku teda, což je fakt úžasný, ty vole. Tak. A to je spojení do E2 tady, což vychází teda, což znamená, že jsme asi tady všechno udělali dobře. Do E2 tady. To taky samozřejmě jde optimálně, protože tady je místo pro šrouby, jo? Takže ty hovno, to jako opravdu, co se týká tohohle, to bych občas někomu ukop normálně za to. No, tak co mám odpovědět? To se tam nedostanu normálně. A vycvakávat se mi to teda nechce, takže to je problém. Jak to tady může dát? Je to tam, jo, to znamená, takhle to všechno vede, no, dobrá. A tady ještě se má dát jeden, ten se má dát. Čtvercovou samolepku, odlepte poslední, aby zakryla kabel 53A. Na tom se rozumím proč. Asi aby se nám vychytajle. Jo, protože ono tam pak bude. Já nevím proč, protože ono tam pak bude. Možná vědět z promenádní paluby do toho prostoru, aby to tam někde nevyselo. No, dobrá, dobrá, máme to. Máme to. A teď to máme vyzkoušet teda, jo? Tak to vyzkoušíme ještě, než to bude smontované. A snad už to tady neupadne. Teď je to propojený ze předu až do zadu, nebo ze zadu až do předu. Jak kdo chce. A to jdu zkusit. No, tak to jo, to jo, to vypadá dobře. Jsem si jistý, jestli vysvítí ty poziční světla. To sem teď nejde dát, už mám ty ruce úplně unavený za dnešek. Tak, ukaž. Svítíme ty poziční světla přední. Jo, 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 svítěj. Ono to je hrozně malinko vidět, ale svítěj, jo. A tady mi svítí vlastně všechno, všechno zde nám svítí. Já to odpojím. Ať to můžeme... to můžeme to domontovat, protože jinak to zní fakt jako, to je strašná práce s tím, jako ta ergonomie teda, a on tím tady stoupají baterky, no jde, máme to teda, jo. A k tomu teda ujistěte se, že nezakryje LED, jo, to nezakryla mi LED. Ten bude svítit. A nyní teda položte lodní palubu tak, abyste mohli umístit šroubky. No, šrouby A, B. Teda.
Vypadá to libově. Fakt, že jo. Vypadá to jako moc dobře. To znamená, já teda hledám štěpovače. Já jsem tady úplně zašantročil už všecko. Mám tady neskutečný bordel na tom stole. Ale hřeje mě ten pocit, že tohle to se blíží do finále. Vypadá to vážně, úžasně přímo, z mýho pohledu teda, ano. No, vida, co po nás chcete dál? Vezměte potrubí 60L a M dodané v minulých číslech, ano, máme tady připravené, stejně jako toto. A jdeme na to, takže to se bavíme teda o kterém potrubí, jo, to je tady. To je teda mazec. Jo, pasuje pro těch různých těch a tady se to dá ještě takhle připevnit. Počkej, trochu toho pořádku z toho by neuškodilo. Jste malé množství lepidla přilepej, takže to bude přilepený nějak takto. Toto potrubí. Dobře. Moc to tam má do toho držet, jo. Jestli tam má být ten tak jako přidaný, nebo jestli to má pak až do toho dát. Každopádně nevypadá to asi jak špatně, asi to má být takhle. Jo, z mýho pohledu to nevypadá nějak zle. Takže tak. To samé je ta druhá strana. Tam je to taky zajímavý tvar toho potrubí. Jo, takže takto. Jasně, ono se musí možná, jo, jasně, ono se musí jít zacvaknout, pak to do toho hezky sedne, jo. Tam chyběla ta síla. Patří sem, tohle sem, jo, a tohle si sem sedlo úplně krásně. Tak, to bychom měli. Pokračování toho dílu 60K, to je tento. Ten patří nad tady to.
Tak, výborně, máme. Takže to je takhle. Víc nic, jo? Víc tohle. Dobrá, takže člunová paluba v této podobě asi hotová. I když tady ještě máme díly, to po nás nechcete nikam. 60 m. Měli jsme tady kam dát. To jsou díly, aha, to jsou díly z minulých čísel. Možná teprve doděláme. Já to tady nevidím, kam by to mělo patřit. Radši se pak ještě podívám. By nám nezbylo něco, co by nemělo. Dobrá, v tom případě ale ta paluba je hotová. Je to, musím říct, nádherné, je to pěkně těžké. A nyní ještě poslední část toho trupu, kterou tady máme. Už na to nebudeme, to můžu vyhodit. Takže co tady máme? Tady ta konzole a tady někde jsme měli jo. To se do toho dost zamotávám, už se dílků týká šroubků, ale tak. A přidejte to k tomu, takhle to má se zacvaknout a šrouby LM se to dotáhne. Sedlo se tady do toho. Jo, krásně se to prodloužilo. Šrouby LM. Že bych to ještě využil, tak to jsou ty imbusové, nebo jsou to ty normální, ano, ty imbusové, takže musíme takhle. A všude je LM, jo. Máme to hotový. Tak, zde vidíme už ten kus trupu, ten tvar té lodi. Myslím, že je dobře vidět. Tak, co dál? Umístěte křížovou podpěru. Jasně, aby se to stáhlo, je uznat. On se to No, ty zvuky, které se z toho ozývají, se mi vůbec nelíbí. Doufám, že se mi to nerozpadne. Tak. Šrouby AM. To byly i tady tyto, vidíte to někdo někde. Já to nevidím, to bude zase na zemi. Budu teď hledat. Je zajímavé, že mi teda zbyla lavička. Tamhle jedna. Mám pocit, že jsme možná něco zapomněli z toho minulého čísla teda. Euforii skládací. 63D. Asi o tom se tady vůbec jako nepíše. Potrubí lavičky a trubka se použijí v dalším čísle. Potrubí lavička a trubka v dalším čísle. To máme teď to další číslo. A jedinou lavičku jsme neměli nalepit. Je to pravda vůbec? No jo, je to prostě pravda.
Je o žádných hlavičkách ani slovo. No tak možná v nějakém ještě dalším čísle. Už to teď řešit nebudu, schovám si to a uvidíme. Jeden, dva ty šrouby. No teda, to je už dneska zmar. Tak. Tak, jeden. A už našel. Podívejme, kde byl. Tak, vyda. A tím máme z čísla 64 také hotovo. Tak, v dnešním náročném a dlouhém dílu jsme si dokončili podstatnou část trupu opět. Vidíme zde, jak se to opravdu prodloužilo. A to hlavní je, že jsme si vlastně dodělali ty hlavní nástavby na člunovou palubu. Já tady ještě nemám jako oni přilepené ty kopule k těm schodištím, ale to se musím podívat až jestli, protože nikdo neřekl ještě, že bychom to měli lepit. Oni to tam mají psáno, že to má být přichyceno páskou, tak uvidíme. No a já myslím, že toto je velmi krásná práce, je to takový první větší celek, ze kterého mám teda velkou radost. Já vám strašně moc děkuji za zhlédnutí, že jste to vydrželi až sem, pokud to vůbec někdo vydržel. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu určitě rád a budu se brzy těšit. Naschledanou.